Strom republiky nebo také strom svobody. Ten při stém výročí české státnosti zasadili ve středním odborném učilišti gastronomie v Praze 10. Zasadili jsme ho právě proto, že považujeme sté výročí založení republiky za velice důležité a proto jsme si ho dali také jako hlavní téma pro celý školní rok v naší škole. Já jsem člen Československé obce legionářské a učím na této škole. No a tak mě napadlo, že ve spolupráci s legionáři bychom mohli u nás tady v areálu zasadit lípu svobody. My jsme tady měli místo, dohodli jsme se s paní ředitelkou a lípu jsme teda dneska zasadili. Ceremoniál doplnili i dobové uniformy a čestná stráž. Stál tam voják v uniformě italského legionáře a potom v uniformě ruského legionáře a já tady zastupuji vlastně národní kroj. Lopatou se ale oháněli i žáci školy. Ti si významné datum pro náš stát připomenou třeba v gastronomických soutěžích, které škola pořádá. Již v listopadu připravujeme pro cukráře soutěž na téma Dort republiky. Pro kuchaře to bude v lednu na téma zapomenuté lahůdky a pro číšníky to bude míchání nápojů v českém pojetí. U nově vysazené lípy nebude chybět ani speciální popiska. Ta tento akt připomene i budoucím žákům školy. Lukáš Kubát, Televize Praha.